Až do poloviny 20. století se evropské státy mezi sebou neustále packovaly, boxovaly, šablovaly. No zkrátka bylo to dost drsné. Až v roce 1951 se pár rozumnějších lidí dalo dohromady a řekli dost. Tehdy byly položeny základy toho, co známe jako dnešní Evropskou unii. Společenství, kde rozhoduje diplomacie na místo násilí. Proto je největší zárukou bezpečnosti pro Českou republiku. Nezapomínejme na to.